V tomhle videu bych se chtěl zabývat otázkou, jestli isoprinosin, lék, o kterém se docela hodně mluví, funguje, zabírá na COVID. Nebo respektive chtěl bych se zabývat tím, co o tom víme a co nevíme. Pokud se podíváme do databází odborných článků, tak jediný článek, který k tomuto tématu existuje, zatím byl publikován, je tento článek kolektivu autorů kolem Jiřího Berana, který vyšel v časopisu Pathogens a vyšel tam 16. prosince loňského roku, takže doslova je čerstvě z tiskárny. Protože tohle je jediná publikace, která na tohle téma existuje, tak bych ji s vámi rád prošel a pozastavil bych se o tom, co vlastně tahle publikace ukazuje, co podle mě třeba neukazuje a co si z ní můžeme vzít. Čili v této studii autoři a autorky, celý ten autorský tým, publikují nebo ukazují výsledky studie, ve které isoprinosin byl podáván u některým klientům pečovatelských domů, u kterých byl prokázána infekce virem SARS-CoV-2, čili byla u nich prokázáno onemocnění COVID. Ta studie proběhla v loňském roce, někdy mezi jarem a podzimem. A to, co autoři sledovali, bylo, kolik z nakažených lidí na COVID zemře a hledali rozdíl mezi těmi, kteří isoprinosin dostali a kteří isoprinosin nedostali. K tomuhle ještě stojí za to říct, když se dělají takovéhle klinické studie, tak když chceme zjistit, jestli nějaký lék nebo nějaká procedura třeba pomáhá nebo naopak škodí, tak ve srovnání s tím, když se ta procedura neudělá nebo když pacienti ten lék nedostanou, tak ten obvyklý postup je takový, že si vezmeme nějakou skupinu pacientů, kteří třeba trpí tou danou nemocí, která nás zajímá, a náhodným způsobem je rozdělíme do dvou skupin. To náhodné je velmi důležité. Rozdělím je do dvou skupin, ideálně, když ty skupiny mají plus minus stejnou velikost. A potom jedné z těch skupin ten lék nebo tu proceduru provedeme, ten lék dáme nebo tu proceduru provedeme a té druhé skupině ji nedáme, respektive dáme jim třeba nějaký lék, který neobsahuje žádnou účinnou látku, třeba cukrovou pilulku nebo něco takového. To je taky docela důležité, protože u některých typů nemocí, například to, že už vůbec dostávám nějaký lék, tak může mít, nebo něco, nějakou pilulku, tak může mít nějaký vlastní efekt. A proto je důležité srovnávat, jestli to není jenom efekt toho, že něco dostávám, že se o mě někdo stará, nebo že něco beru, takzvaný placebo efekt, anebo jestli je to opravdu účinek té dané látky. Takže tradičně bychom si dopředu vybrali nějakou populaci pacientů, rozdělili je náhodně do dvou skupin a pak jedné skupině bychom podali ten lék, druhé bychom podali placebo, čili neúčinné léčivo, a potom bychom se dívali na ten výsledek, který by nás zajímal, v tomhletom případě na úmrtí na koronavirus. V tomhletom článku, když se na něm podíváme, je napsaný takovým způsobem, že možná není pro všechny úplně srozumitelný. Já rychle projdu ten úvod. Tam v podstatě je shrnuto zejména principy imunitní reakce na infekci tímto koronavirem. Ten důvod, proč je to tam popsáno, je zřejmě takový, že v dnešní době se předpokládá, že isoprinosin má takzvané imunomodulační účinky, to znamená, že nějakým způsobem ovlivňuje funkci imunitního systému, a proto tedy autoři tady shrnují jednak něco o té samotné infekci a něco o té imunitní reakci, aby vlastně ukázali, proč isoprinosin vůbec podávali. Tak, teď se dostáváme k té části výsledky, protože ta je konec konců tam i zajímavější, protože tam se dozvíme, co tedy vlastně autoři a autorky provedli a jaké výsledky z toho dostali. Když se podíváme tedy na to, jak to celé začalo, tak začalo to v červnu 2020, kdy v jednom pečovatelském domě v Litovli se objevil SARS-CoV-2 a 33 klientů bylo testováno pozitivně na koronavirus a tady vlastně měli nemoc, byť, jak uvidíme za chvíli, zdaleka ne všichni, symptomatickou nemoc COVID.
Jakým způsobem tedy byl ten isoprinosín testován? Kdybych já dělal tuhle tu klinickou studii, tak z těch 33, kteří jsou testovaní, kteří tedy mají pozitivní test, tak bych je rozdělil na dvě skupiny, řekněme 16 a 17, bych je rozdělil a potom náhodně bych se rozhodl, hodil bych si třeba kostkou, kterým z nim, jestli těmto nebo těmto dát isoprinosín. Autoři to ale udělali jinak, nepoužili tuhletu standardní metodologii, ale vybrali si nebo vzali 19 z těchto 33 pozitivních klientů, pacientů už, vybrali 19, kteří měli klinické příznaky a těm tedy dali isoprinosín, zatímco zbylým 14 nedali nic. Jo, takže místo tohohle náhodného rozdělení na 16 a 17, tak oni vzali 19 z příznaky, těm dali isoprinosín a potom tam bylo tedy 14 bez příznaků, nebo aspoň tak je to srozumitelné z toho článku, bez příznaků a těm tedy nedali nic. Ti nedostali nic. Takže to by byla naše kontrolní skupina, kterou bychom sledovali. Zároveň nebo o něco později autoři udělali vlastně trošku něco podobného v dalších dvou pečovatelských domech, to znamená Sanatorium Topas Holice a Beránek Úpice, kde ale už nedělili vůbec ty pacienty na dvě skupiny, to znamená na ty, kterým dali isoprinosín a kterým nedali isoprinosín, ale dali isoprinosín všem, kteří byli testováni pozitivně. Tady to bylo 86 a tady to bylo 37. To znamená, tady 86 bylo covid pozitivních a dostali isoprinosín a tady bylo 37 covid pozitivních a dostali isoprinosín. To znamená, když já jsem mluvil o tom, jak by se dělala ta klinická studie, potřebujeme vždycky skupinu, která dostává ten lék a kontrolní skupinu, která nedostává ten lék, tak ta skupina s lékem tady má celkem 142, pokud dobře počítám, 142 pacientů, zatímco ta kontrolní skupina, to znamená ta bez léku, má jenom 14 pacientů. To je poměrně velký nepoměr, ale samo o sobě to ještě není nějaký zásadní problém. Tak, na základě tohoto rozdělení do skupin, tedy potom sledovali autoři, autorky sledovali, kolik z těch pacientů tady v těchto těch skupinách zemřelo. Když se podíváme na tu skupinu v Litovli, tam si vzpomeňme, že 19 pacientů, klientů dostalo isoprinosín a 14 nedostalo nic. Tak z těch 19 zemřel jeden. Mám to tady napsané. Jeden, který dostával inosin pranobex, zemřel. Zatímco té druhé skupině, to znamená těch, kteří nedostávali isoprinosín, tam celkem zemřeli čtyři pacienti. Tam zemřeli čtyři pacienti. To, co je možná zajímavé, je, že v té skupině, kteří dostávali isoprinosín, nebo to už jsem říkal na začátku, měli nějaké příznaky, dokonce myslím pět, jestli se nemýlím, skončil v nemocnici, a tedy jeden zemřel a to nebyl ten jeden z těch, co byli v nemocnici. Zatímco v té skupině, která na první pohled vypadala, že mají mírnější onemocnění nebo prostě téměř bezpříznakové, tak tam zemřeli čtyři. Už jenom, když se podíváme tady na tenhle rozdíl v úmrtích, to znamená 1 z 19 a 4 ze 14, tak vidíme, že v té skupině, která léčená tady nebyla, tak zemřelo větší poměr pacientů. A tohle tady autoři také popisují, to znamená, říkají, že odds ratio, to znamená nějaká pravděpodobnost úmrtí, nebudu zacházet do detailu, je 7,2 s nějakým statisticky signifikantním výsledkem. Tady ale je potřeba se zastavit a říct jeden z největších nedostatků z této studie. My totiž nevíme vůbec nic o tom, kdo bylo tady těchto 19 pacientů a kdo bylo těchto 14 pacientů. My nevíme o tom, jak byli staří, nevíme to, autoři to neuvádí. Nevíme, jestli trpěli nějakými dalšími nemocemi,
nevíme o těch pacientech vůbec nic. A to je docela zásadní problém, protože když si představíme, že by třeba těch 19 pacientů, kteří dostali isoprinosin, bylo výrazně mladších než těch 14, kteří ho nedostali, tak ten rozdíl v úmrtí může být způsobený čistě jenom tímto faktem. Nebo když v té skupině, kteří nedostali isoprinosin, bude například více pacientů s nějakými těžkými chorobami, tak zase ty počty úmrtí můžou být způsobeny spíše tímto rozdílem, než tím, že nedostali léčbu. Navíc, a to je možná docela zajímavá věc, v té, tady, kde je zmíněno, že ty 4 pacienti zemřeli, tak není uvedeno, na co zemřeli. Není uvedeno vlastně, a teda není to uvedeno ani u té skupiny druhé, tam není jasné, jestli opravdu zemřeli tady na nějaké projevy covidu, anebo jestli třeba například zemřeli na infarkt nebo na dlouhotrvající rakovinové onemocnění a tak podobně. Já neříkám, že to takhle nutně je, ale každopádně my nemáme ty informace. A bez těchto informací nedokážeme rozhodnout, jestli tenhle ten rozdíl je zásadní. Nebo jestli je opravdu způsobený tím lékem. Takhle bych to přesně řekl. Autoři ale pokračovali dál a podívali se tedy i na to, kolik pacientů zemřelo v těch dalších pečovatelských domech. Tam, vzpomeňme si, tam žádná kontrolní skupina nebyla. Tam všichni, kdo byli pozitivní, tak dostali inozin Pranobex, čili isoprinosin. A v Topaz Holice zemřelo celkem 11 pacientů a všichni dostávali ten isoprinosin. A v Beránku u Pice zemřelo 5 pacientů a všichni dostávali ten inozin Pranobex, čili isoprinosin. Jinými slovy, když bychom si vzali všechny ty pacienty, tak jak byly rozděleni do skupin, tak budeme mít 142 těch, co dostali isoprinosin, a z nich celkem zemřelo jeden v Litovli, 11 v Holicích a 5 v Úpici, takže celkem 17 pacientů zemřelo v té části, která dostávala isoprinosin. No a pak máme těch 14, kteří dostávali isoprinosin, a tam zemřeli celkem 4. Takže když si vezmeme celou tu velikou skupinu pacientů, tak i tam provedli autoři analýzu. Tady to odds ratio, řekněme tedy pravděpodobnost úmrtí, už je výrazně nižší. Vzpomněme si, že na začátku v tom jenom jednom pečovatelském domě to bylo 7,2. Tady, když se podíváme na 3 pečovatelské domy, tak už je to jenom 2,9, ale pořád potenciálně velký rozdíl, to znamená, řekněme, zhruba 3x větší pravděpodobnost úmrtí. A píšou autoři, že je stále signifikantní, tady těžko říct, jestli tím myslí statisticky signifikantní, nejsem si tím úplně jistý, ale i kdyby to statisticky signifikantní bylo, tak rozdíl nebo ta pravděpodobnost 3x větší je nemalá. Znovu ale tady řeknu, že my vlastně nemáme vůbec žádné srovnání v věkové struktuře, ve zdravotním stavu a tak podobně, mezi těmi dvěma skupinami, to znamená mezi tou skupinou, která dostávala isoprinosin a která ho nedostávala. Nevíme taky, jestli jim byla poskytnutá stejný typ péče, nevíme, jestli se o ně stejně starali, nevíme, jestli dostávali stejnou stravu a tak podobně. Tohle si myslím, že je největší slabina téhleté studie a ta slabina je tak velká, že si myslím, že vlastně z téhleté studie si nemůžeme v tuhle chvíli vzít ten výsledek, který autoři naznačují na začátku, a to tedy, že isoprinosin opravdu významně snížil úmrtnost na covid u těch klientů pečovatelských domů. Já se domnívám, že bez dobré znalosti těch dalších informací tohle prostě nejde určit. To, co mě ještě docela zaujalo na téhle studii, byť už je to možná taková celkem fajnšmekrovina, když se podíváme do metod, jakým autoři ta data analyzovali, tak je tady zmíněno, že použili takzvanou jako jednostrannou hypotézu, což má právě význam pro tu detekci, pro to zjištění, jestli jsou výsledky statisticky významné.
Co vlastně znamená tady tohle, jestli jsou výsledky statisticky významné? Jde tam o to, že když vybíráme náhodné nějaké vzorky z nějaké větší populace, tak i když je ta populace vlastně úplně stejná nebo jako velmi podobná, tak tím, že vybereme náhodně dva vzorky, tak oni se od sebe budou lišit. Jo? Představte si, že bychom vybírali třeba 10 lidí náhodně na ulici a pak změřili jejich průměrnou výšku. Jo? Tak s velkou pravděpodobností dostaneme průměrnou výšku, která se bude lišit mezi těma dvěma skupinama a přitom jsme je náhodně vybrali ze stejného vzorku, takže bychom čekali, že ta průměrná výška bude stejná. Ale ona pravděpodobně stejná nebude. Může se to stát, že stejná bude, ale docela pravděpodobně nebude. A proto my musíme použít docela sofistikované, komplikované statistické testy, které nám řeknou, jestli ten rozdíl, který pozorujeme, je daný jenom náhodou, anebo jestli s nějakou pravděpodobností je tam opravdu jako nějaký reálný rozdíl mezi těmi dvěma skupinami. Jinými slovy, když se podíváme tady na lidi, kteří dostávali izoprinosin a kteří nedostávali, tak ten statistický test nám může pomoct určit, jestli ten rozdíl mezi nimi je čistě dán náhodou, anebo jestli můžeme věřit nějak, že ten rozdíl je opravdu reálný a že je daný tím lékem. Já nebudu zacházet do toho testu, který tady byl používán. Používali chi kvadrát test, který obecně se pro takhle malé počty pozorování spíše nedoporučuje. Používají se, nebo doporučují se jiné testy, ale to si myslím, že teď asi není úplně ta nejzávažnější věc. To, co mi přijde jako závažné, je, že zvolili tu jednostrannou hypotézu. Co to znamená? Znamená to tak, že představte si, že porovnáváme dva nějaké průměry v populaci, tady v tomhle případě třeba počty úmrtí, nebo respektive ta procenta úmrtí. A za normálních okolností bychom si řekli, že nás zajímá, jestli ty dvě proporce úmrtí jsou odlišné. Čili jestli jsou statisticky významně odlišné. A je nám jedno, jestli jedna bude vyšší a druhá bude nižší, nebo opačně. To by byla dvojstranná hypotéza. To znamená, my připouštíme, že jedna skupina může být vyšší, může mít vyšší úmrtnost než druhá skupina, ale zároveň připouštíme, že to může být opačně, že ta druhá může mít větší úmrtnost než ta první skupina. To si myslím, že je v tomhletom případě ta správná hypotéza, protože my nevíme a nemůžeme vyloučit, že podávání izoprinosinu naopak bude zvyšovat úmrtnost. My to nevíme. Nevíme to rozhodně dopředu. Klidně se to může stát, protože léky působí různě, spousta z nich má nežádoucí účinky a klidně se může stát, že izoprinosin by naopak tu úmrtnost mohl i zvyšovat. Tady si autoři dopředu rozhodli, že si myslí, nebo že jsou přesvědčeni o tom, že izoprinosin může jenom snižovat tu úmrtnost, že může jenom vlastně jakoby fungovat. Proto si vybrali tady tu jednostrannou hypotézu. Problém ale je, že to nemohli dopředu vědět. Oni nemohli dopředu vědět, že ten izoprinosin bude snižovat úmrtnost. On je taky mohl klidně zvyšovat. Oni to nemohli dopředu vědět, ale přesto zvolili tuhle jednostrannou hypotézu. A proč je to důležité? Je to důležité proto, že když bychom udělali ty testy, které oni tady provedli a u kterých říkají, že jim to vychází statisticky významně, kdybychom je provedli s tou dvoustrannou hypotézou, to znamená s tou, kterou já bych považoval za přiměřenější, tak ta čísla statisticky významně nevyjdou. Bude tam pořád rozdíl, ale ten statistický test nám řekne, že nemá dostatečně silnou evidenci, dostatečně silný důkaz, že to celé nevzniklo náhodou. Ono to není zase tak divné, protože znova se podívejme na to, že ta naše kontrolní skupina je velice malinká. To znamená, že my vlastně celé to zakládáme tady na těch 4 úmrtích ze 14, což je prostě malé číslo a jenom nějaká náhodná fluktuace, nějaká náhodná úmrtí, která můžou být způsobena něčím úplně jiným, nám může ty výsledky kompletně rozhodit. Jinými slovy, abych to shrnul, tenhle ten článek ukazuje zajímavou hypotézu, nebo ti autoři přišli se zajímavou hypotézou, že izoprinosin by mohl bránit úmrtí na COVID u starší populace. Nicméně já se domnívám, že zaprvé ten design, čili to, jakým způsobem byla ta studie postavená, není dostatečně dobrý na to, abychom z toho mohli vyvozovat, že se vyplatí pacienty nebo že může izoprinosin pacientům pomoci. Zároveň to není důkaz, že by jim nemohl pomoci, pouze ta data nebo ty důkazy, které tady ukázali, nejsou dostatečně silné
A pro klinické studie, čili pro to, jak se standardně klinické studie dělají, tak tady bohužel ty standardní postupy použity nebyly. Znovu jenom zopakuju, to, co nejdůležitější je, že ty skupiny, které mají dostat a které nemají dostat isoprinosin, nebyly vybrány náhodně a nevíme vůbec nic o tom, jestli náhodou nebyly starší, mladší, více nemocní nebo jestli dostávali nějaký jiný druh péče. To, co je tady potřeba, je, aby autoři a autorky se dali znovu dohromady, udělali lépe udělanou studii, dali nám všechna data, která dali k dispozici, všechna data, která k těm pacientům mají a ukázali, jestli tenhle ten rozdíl, který tady tvrdí, je opravdu významný. A budu se na to těšit, na tuhle studii. Pokud máte nějaké další dotazy ke koronaviru nebo k vakcíně a byli byste rádi, abych o tom natočil nějaké video krátké, tak napište na adresu o covidu pro lidi @gmail.com a já se pokusím to video natočit.